se školou, jenom tradle má. Dej la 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 a na hlas, když je dem, tak vždy se znáš. Paráda, lidi. Přeh, komu by se líbil zvuk zraněného buvola, kterého mlátí po hlavě pánví? Jo, jo. Co je to s Blainem? Zkoušela jsem malý zesilovací kouzlo. Vyprchá asi tak za 4 roky. Králíčku, králíčku, jo, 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 jo.